I když se člověk snaží žít sebe lépe, sebe poctivěji, stejně tak se snaží takto fungovat i ve svém biznisu, ne vždy se bohužel vyhneme tomu, že si na vás nezasedne nějaký snaživý úředník, který s vámi zahájí nějaké šikanózní přestupkové řízení. A nebo naopak, i přes tu snahu někdy třeba uděláme chybu a to přestupkové řízení je třeba i po právu. V obou dvou případech však máte množství práv a nás máte od toho, abyste se dozvěděli, o jaká práva jde a jak je třeba i uplatnit. Tak jdem do toho. Základní právo, které máte a které jistě znáte, je právo odepřít výpověď. Tedy pokud si vás správní orgán pozve na podání vysvětlení jako třeba podezřelou osobu, vy tam sice přijít musíte, ale můžete si nechat poučit a poté říct si, milý úředníku, milý správní orgáne, já využívám svého práva a nic ti neřeknu. Prostě chci odepřít výpověď a ten úředník vás nemůže nutit do ničeho jiného. Stejně tak vás úředník nemůže nutit, a to je právo číslo 2, abyste předkladali nějaké stanoviska nebo nějaké důkazy, které by mohly vést k prokázání vaší viny. Platí tedy takzvaný zákaz sebeobviňování. Pokud si nejste jisti, co by mohlo vést k vašemu prokázání viny, přece jenom nemáte právní vzdělání, nejste tak pevně v kramflecích, můžete využít právo číslo 3, a to je právo na právní pomoc. Ústavou, respektive listinou základních práv a svobod, máte zajištěno, že při jakémkoliv kontaktu u státními orgány máte právo právě na tom, aby s vámi tam byl nějaký právní zástupce, poskytoval vám nějakou právní pomoc a obecně zajistil, že ten úředník si nebude dělat lidově řečeno, co chce. Další základní právo je samozřejmě právo předkládat stanoviska, předkládat vyjádření, předkládat důkazy, navrhovat znalce, navrhovat výslechy osob, zúčastňovat se těchto výslechů, klást jim otázky a celkově třeba celý ten proces zpochybňovat. Zpochybňovat samozřejmě k tomu, aby ideálně to dopadlo tím, že dostanete nějaké zprošťující rozhodnutí, že se řekne, přestupek se nestal. Bohužel, samozřejmě, nelze se vždy úplně vyhnout tomu, že nějaké to negativní rozhodnutí přijde. Co s tím? No, můžete využít vašeho dalšího práva, tedy práva podat opravný prostředek, nějaké odvolání, rozklad, odpor a tak dále, a nechat to posoudit zpravidla nějakou vyšší instancí ještě jednou, jestli náhodou skutečně ty úředníci na tom pevním stupni udělali vše řádně. Může se ale stát, že žádnou práci neudělá ani ten odvolací orgán. No a k tomu máme to poslední právo, o kterém se chci zmínit, a to je tedy právo podat příslušný žalobní návrh k příslušnému soudu, aby to posoudil možná třeba jen o trošku více nezávislý soud, než ten úředník, který si na vás zasedl, nebo celý ten úřad. Proto neváhejte, využívejte jakékoliv právo máte, tady jsem vám všechny sesumíroval a myslím si, že by byla skutečně škoda jenom vlastní liknavostí, vlastní, řekněme, leností nebo vlastní nedůsledností nechat vyhrát v tomto vašem konkrétním případě nespravedlivě stát. Naprosto rozumím však tomu, že nemusíte mít čas, schopnosti, znalosti, náladu, peníze na to, abyste se do té bitvy se státem vydali sami. Proto neváhejte, kontaktujte třeba nás, já se přiznám, je mým velkým koníčkem se státem bojovat a společně tu bitvu vyhrajeme.